najíst se, obléct nebo si dojít na toaletu. Pro lidi s amyotrofickou laterární sklerózou nepřekonatelný problém. Nutně potřebují bezbariérový byt, invalidní vozík, ale také přístroj, který snímá pohyb očí, když jim nemoc vezme schopnost mluvit. Pomůcky hradí zdravotní pojišťovna. Někdy ale bývají čekací lhůty dlouhé, zvlášť pro lidi, kterým je drahý každý měsíc. Začalo to nehybností levého malíčku, postupně pak celé ruky. Dnes už Jan Aníš neovládá ani jedno a ochabovat mu začínají i nohy. Zdraví, pojďme pomoct těm tátou. A kam chce? Na gauč tamhle posadí. Příznaky se objevily v dubnu před 2 lety. Tehdy mu bylo 42 let. Od té doby má dříve velmi komunikativní Jan Aníš problémy i s mluvením. Potíže už přišly i s polikáním a dýcháním. Vylučovací metodou. Jo, že o té nemoci jsme se dozvěděli teda vylučovací metodu, když byly všechny možné takové případné nemoci vlastně vyvráceny, jako třeba roztroušená skleróza. Kompenzačních pomůcek, které rodině pomáhají, je hodně. Stropní zvedací systém je jednou z nich. Pomáhá pacientům například ve chvílích, kdy se potřebují dostat do postele nebo do vany. Užitečný je především v případě, kdy se jedná o téměř 2 metry vysokého člověka, jako je právě Jan Aníš. Už za pár dní přijde pro pana Aníže velké usnadnění. Místo toho, aby se musel do druhého patra trmácet po schodech, což je pro něj bolestivé a nebezpečné, bude se moct ven dostat přes balkon, po zdvihací plošině a potom přímo do auta. Auto má ale rodina jen zapůjčené. Prozatím ní je i vozík, s jehož pomocí se Jan Aníš pohybuje. Na vozík přispěli panu Anížovi manželčini kolegové. Za 3 měsíce na něm ujel už 700 kilometrů. Na další od pojišťovny rodina stále čeká, stejně jako na příspěvek na auto nebo na komunikační zařízení. Lék na amyotrofickou laterální sklerózu, který by pacientům pomohlo onemocnění překonat, zatím medicína nemá. V průměru podle typu vlastně toho onemocnění oni přežívají 2 až 4 roky maximálně v podstatě. Lékaři zatím neznají ani příčinu onemocnění, a tedy ani možnou prevenci. Jediná látka, která se osvědčila, je riluzol. Nemoc dokáže zpomalit asi o 3 měsíce. Kamila Bejlková, CNN Prima News.